Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. The year 3587. Conflict spans the stars. Huge armies are locked into an enduring stalemate. Only one force can help them. Že vás tu vítám. U gameplay na hru Avenger, nebo jak to. Omlouvám se, ještě jsem to nespustil. Spouštím to poprvé za mikrofonem. Ale ne do... Tak, teď už mě určitě slyšíte. Nechám to takhle, abych nemusel řvat. Takže... Avenge. Achievementy. Normálně tato hra je volně dostupná. Myslím 6 dnů pro někoho. Takže přistál jsem na nějaký planetě, nějaký bonusy, jak vidíte, takže z nich dostávám lékárně a takový tyhle věci. Dobrá práce. Dneska to byla dobrá práce pro mě. Tady si nakupuju asi nějaký věci. Jo, Ečkem. Takže si koupím nějaký bomby či co. Jak se odsaď dostanu. Dobrý, děkuju. Co? Drill. Tady s tím mám dělat. Vidíte, házím dynamit a takovýhle věci. No. Dneska je sobota. Pořád mi skáčou nějaký blbosti. Dělali jsme ve Vrchlabí. Kolega. Nebudu moc do toho asi mluvit, jaj! Nemám dynamit. Super. Jo, oni mě... Jasně.
Tady se můžu doléčit. Tyhle mrchy nejdou. Takže nevyskočí nahoru. A takže když podržíte mezerník, tak i lítáte. Vůbec mi to nejde, jsem zase vyčerpaný, tak to se fakt omlouvám. Já myslel, že to mě to půjde. No nebudu to zdržovat. Podíváme, kam až se dostanu, ale asi se nedostanu nikam. Je to něco, mně to připadá jak Super Mario. Super Mario! Dobrý. A tak mě neotraví. Dobrý. Čau, Clinte. Je asi jeho naklonovaný bratr. Jo, neot... OK, 50 zdraví. Nějaký radioaktivní. Že přišli jsme nějaký blbej tutoriál. Přistání v Tesku a la Japonec, takže Avesom Naut se to asi vyslovuje. Hraju to přes tým. Jak vidíte, žádný achievement zatím ještě nemám, prej tak blízko. No. Takže to bylo tutoriálně. Jestli můžu vyzkoušet nějaký battle. Nějaký boj. Já nechci. Zkusím nějaký quick match. Uvidíme. Vůbec jsem si o tom nic nezjišťoval, takže se omlouvám vážně. Ty dávaj starý díly Simpsonu. Mám to ve sluchátkách. Zase Homer mu chce uškrtit. Krk. Prej, kde jsou klíče? Jak vidíte, tak si můžu vybrat z postaviček. Dobře. Moje internetové vesmírné připojení je víceméně spuchlé. No, postavili jsme, založili jsme, už jsem i připral a všechno, takže stavíme další strop. A přijde to vhod. Záznam nevím, kdy bude, jak jsem sliboval. Ale tohle mě fakt jaksi nebaví. Tyhle hře bych dal možná tak 5. Takovej průměr, 5 z 10. Jeden bod bych vlastně z ty desítky strhnul kvůli tomu loadingu. Nevím, jestli je to vůči mému připojení k internetu, které je o dost lepší než předtím bývalo. A další takovéhle hry se dají najít všude. Jinak za pár dní, asi za 2 dny, jsem dostal nějak od Steamu na 5 dnů. No, 5-6 dnů, já jsem si to všimnul, když tam bylo 5. Tak to končí. A jinak to stojí asi 9 euro. Možná 5, nevím přesně. Jsem se nedíval. Ale zhruba tak to určitě bude stát. Hlavně důležitá věc bude ještě Red Orchestra. Multiplayer, jakoby druhý díl. Z toho, jak jsem si vedl na... myslím, v stejné mapě. A tohle můžete ovládat VSD. OK,
Tak jo, tak jedem. Time to kick butt and chew tobacco. Možná, že to tak zlý nebude. Nebudu nic kupovat. Radím ti na to. Aha. Ten je můj. A tady je nějaký nějakej spoluhráč asi. Černorohovej. Dobře. Myslíte, že získám aspoň nějaký kill, aby to nebylo tak... Co to bylo? Nudné. Asi nezískám nic. Sežrali mě. Jo. A máme achievement, jak vidíte. Přilítám na nějakou... Jo, kdo neviděl Riddicka, tak jako posledního, co teď udělali, tak doporučuju se podívat. Je to dost zajímavý, aspoň... co to je? Spending some dinero. Nemůžu koupit. Dobře. No a bude i hra s Riddickem. Takže... Což bude velmi zajímavé. Koukám, bojujem o území. Au! A co ti to je, kámo? A player has disconnected. A jsem mrtvej zase, ano. Do prkeny ohrady. Oni to neprostřelej, no jo. A player has disconnected. Hráči se mi odpojili. A jedem. Co tady mám ještě? Pojď. Jo, já jsem červený, no super. Dobře. A Vazovský. Toho bych si měl přidat. Ten je z Google. Je tady někde chat? Myslíte, že tu je někde chat? Já to napíšu blbě. Doufám, že tu je ještě. Cididink, rychlé boty. Dobře. Jinak Včkem lítáte? Asi. Nějak mi to nejde. Rozhodně tuhle hru bych si nekoupil. Ani náhodou. Tak. A jdem. Au. Asi nedám.
slyším něco. Se mi líbí, jen tak trošku se mi to líbí, ale není to ono. Au! Tohle by mělo chodit na dřevo, tyjo, a ne na mě. To je trapný. Tyvo, tady je hráčů. Koukám, nějaký děti to hrajou, že? Bejk asi na to nefunguje. Aha. Je teleportace F-kem. Dobrý no. Co si můžem koupit dalšího? A pak už to ukončím. Dobrý. Zatím to vypadá, že vyhráváme. A nevím, jak dlouho už natáčím, ale... Za chvíli tuhle blbost rozhodně vypnu. Au, au. Jo, tak co je? To všechno nevymyslej. Tak teď to bude kdo z koho, ale já si myslím, že tady jsem ještě nebyl. Bejk, bejk, bejk. Dobrý. On se nějak dokrmil. Jak to, že on může střílet dolů a já ne? Dobře. Jinak hra má přes 800, možná giga na harddisku. Giga si musíte mít uvolněný. A to je tak asi všechno, co vám dokážu říct o této hře. O této blbosti. Jako špatný to není, když se nudíte. Jak to, že se tam může objevit? Jo, bylo mi ctí a já se s váma loučím. Velva si zde 12. Čau.